Dámy a pánové, mé jméno je Kalmandor a já vás vítám u 15. dílu z Let's Play ze hry Kerbal Space Program. A jak jsem sliboval minulý díl, dneska budeme dělat něco sakra zajímavého. A tou věcí bude to, že já tady mám vlastní kontrakt na turisty a vyloženě se mi to hodí do foroty, protože jednak vyděláme za to veliký peníze, to je jedna věc. A druhá věc, že jeden ten kašpár chce letět k Duně. A já k Duně potřebuju poslat jedno zařízení, který tam chci vyzkoušet, a to je těžební SSTO raketa. Kterou si hnedka ukážeme. A přesuneme se teda nejdřív do research centra, abych vám ukázal, co novýho jsem vyzkoumal. No a tou věcí je ta, že jsem si vyzkoumal tyhle ty Advanced Motors, kde mám to otevřelo tyhle ty velký kola na roury a potom něco málo z modulu, to jsou nějaký ty vyklápěcí přistávací kolečka, který pasují k nějakým těm domům a takovým těm modulům, který jsou vlastně v tom Planetary Base System, myslím, že se ten mod jmenuje. Tohle to jsme si vyzkoumali minule. To je to naše těžící, no a já jsem ještě vyzkoumal tady tu věc, co jsou ty úplně nejlepší antény, teda myslím, že jsou nejlepší, jo, to jsou ty, ano, jo, to jsou ty nejlepší a nejvýkonnější antény, které vlastně jakoby ve hře jsou, plus nám to otevřelo tenhle ten drone core, který umí prakticky úplně všechny manévry, který dělají piloti, takže tohle je úplně superová věc a krásně si to schová vlastně do jakýkoliv rakety lodi, která už má jakoby nějakou určitou velikost a hlavně je to lehonký, má to asi necelou čtvrt tunu, nějakých 200 kilo, takže to je úplně superová věc. Další, co bych chtěl vyzkoumat samozřejmě, je tato věc, kde máme tyhle ty baterie, které mají charge na 4000 a když se podíváte vlastně jakoby na tu předchozí baterii, tak ta má žádná celá 0,5 tuny sice, ale jenom 1000 charge. No a tohle to jsou jakoby vlastně všechny ty 4 baterky z předchozího výzkumu v jednom. Další, co bych chtěl vyzkoumat, tak to je tato věc, protože bez toho se prostě nehnu. A díky tomuhle tomu pak budu moct dělat vlastně mnohem větší SSTO a budu je moct vlastně odpalovat přímo z runway. Takže to bude vlastně jakoby raketoplán, který lítá jako letadlo. Plus, když se potom dostaneme k těmhle těm Rapier engineům, tak to bude úplně nejideálnější, co může být. Jinak tohle je mimochodem systém z Karibu. A tato věc je poměrně dost zajímavá, protože funguje vlastně tím stylem. Znáte stíhačku jménem Harrier, asi vám to už tenhle ten název někdy jste mohli slyšet. Je to vlastně stíhač, který dokáže levitovat na jednom místě a potom vlastně jakoby tím naklopením nějakých těch trysek nahoru, jakoby dozadu a dolů, tak vlastně tím může vlastně jakoby i zpomalovat a je to taková jakoby zajímavý systém, že vlastně ta stíhačka může vzlítat a přistávat stylem vlastně jakoby nahoru a dolů. Takže tohle to budeme asi nejspíš taky zkoušet, je to hodně zajímavá věc. A potom tady máme metamateriály. No a tohle to potřebuji z jednoho prostého důvodu, protože pokud se mi to povede, a teď pozor, přichází důležitá informace. Kerbalové od tohoto dílu budou vycházet pouze v neděli, což znamená jenom jednou týdně, z jednoho prostého důvodu, protože jsem se teď už dostal do té fáze, kdy je docela jako problém naspořit a získat dostatek financí a dostatek vědy k tomu, abych se mohl posunout dál a mohl jsem vám prezentovat jakoby to pokračování té naší série. Takže proto
abych měl víc času na toto připravit, aby ty díly nebyly celku o ničem. No a budeme kolonizovat Dunu, to je ta hlavní část, kterou jsem chtěl říct. A na to potřebujeme tyhle ty hexagonální, vlastně ty glass domy, kde můžou vlastně jakoby ty kerbalové žít. K tomu se nám otevřou nějaký ty tunely, takže to bude jakoby vypadat mnohem zajímavějíc. A je tady tato věc, což je nějaký ten Planetary Central Hub a vypadá fakt moc pěkně, moc se mi to líbí, jak je to promyšlený. No a já myslím, že teďka to už nebudu zdržovat a přesunu se k hlavní části toho dílu. A tady to máme, dámy a pánové. Dovolte, abych vám představil Prometea, našeho úplně prvního, naší úplně první SSTO raketoplán. Prosím, nekoukejte se moc na to, jak vypadá ten výnosový systém. Úplně jinak se mi to nepovedlo nějak jako dát dokupy, nebo no, prostě celkově to byl docela jako slušný problém sestavit tu raketu, takže takhle vypadá. Máme pilota s 3 hvězdičkama a hromadu turistů na palubě, ještě jsou tam 2 volné místa. A to je právě to, máme letět. Tyhle ty šašci chtějí udělat za prvý suborbitální let kolem Kerbinu, což znamená, že jenom vyletíte, uděláte oblouček a plácnete sebou někam na zem zase zpátky. Dobře, to budeme mít splněný. Druhá věc, kterou chtějí, tak udělat orbitu kolem Kerbinu. Dobře, beru, uděláme orbitu kolem Kerbinu. Další věc, kterou chtějí udělat, je letět k měsíci. To je první část toho. Druhá část toho je kolem měsíce udělat orbitu, takže to je Moon. Dobře, potom chtějí letět na Minmus, udělat orbitu kolem Minmusu a přistát na Minmusu. A potom chtějí, aby jsme letěli k Duně, udělali orbitu kolem Duny a udělali orbitu kolem Slunce. Takže toho máme poměrně docela dost, co máme jakoby v plánu dělat. A já to teďka odpálím do vesmíru. Nebudu to tady nějak extrémně zdržovat, takže tady je start. A trošku se to seká teda, pardon, za to se omlouvám. A dostanu se na orbitu a hned budu pokračovat s tím, co jsem vám chtěl vlastně jakoby všechno ukázat, jo? Tak jo, jsme na orbitě. Já si tady jenom teďka momentálně přesunu tohleto sem. Musím to nějak prohodilo. Teďka se nalekněte, začneme pomaličku klesat kvůli úspoře paliva. Jsem špatně, nebo když jsem tak trošičku špatně udělal manévr, takže to vlítlo do 69 místo do 70, ale to nevadí. Já se teďka odpojím. Tak. Výborně. Zapnu druhou fázi, vypnu první fázi, výborně, tak, teďka trošku vypluju, jenom decentně. Tak, super, no a vlastně co nás čeká, jo, tak teďka poletíme ke orbitální stanici, kde potřebuju udělat jednu věc a to vzít sebou jednoho vědce, který má jenom jednu hvězdu. A pak chci vzít sebou inženýra jednoho, kterýho tam máme, jednohvězdičkovýho, a druhý inženýr tam klidně můžu zůstat. A inženýra potřebuju ze 2 důležitých věcí. A to protože tady v Cargo Bay, ještě se na to rozsvítím teda, mám tuto úžasnou věc. Tenhle ten Convert Outron, který je napojený na tenhle ten tank, v kterým je 300 ore. Dobře, to berte jako tak, že to sebou vezu jenom jako nějakou rezervu, kdyby mi náhodou došel monopropelant, tak že bych si to prodělal. No a máme tady sadu 4 těch těžebních vrtáků. Jsou to ty úplně nejmenší. Takže můžete je použít pouze vlastně jakoby na nalezišti
kde je aspoň 2,5% a víc ore. Takže tak, mám tady nějaký chlazení. Chlazení samozřejmě mám tady z druhé strany. A mám tady i nějakou vědu, hlavně tady tu věc, která je dobrá na to, abyste věděli vlastně, když to takhle jakoby rozkliknu, tak to tady máte napsaný, kolik je tam or, kolik je tam hlíny, nějaký exotický materiál, gypsum, hydráty, karbonit a bla bla bla, je tam toho teda jako dost, takže takhle. Samozřejmě máme tu nejsilnější anténu, která je roztažitelná, takže já si teďka roztáhnu všechno, co potřebuju. Takže antény ven, solární panely ven, děkuju moc pěkně. Tak, tohle to můžeme zavřít a jedna věc, proč sebou potřebuju inženýra, tak jednak chci ho vyexpit, protože vlastně potřebuju nějakýho hodně dobrýho inženýra na další budoucí mise. A další věc, kterou potřebuju, tak doletět na měsíc a s tím inženýrem tam udělat jednu věc. A to díky tomuhle tomu a díky mi jednomu vlastně modernímu systému propojování lodí pomocí trubek, což jsou jako fakt jakože natažitelné trubky, napojíte to z jedné lodi do druhé, tak tím můžeme potom mezi loděma takhle přeposílat palivo. To je taky dobrá věc, ale hlavně já na povrchu Moonu si najdu nějaký naležiště. Doplním si vlastně jakoby stav paliva úplně doplnej, jo, což teďka máme sice úplně plno, ale to není na furt, že jo, samozřejmě. Doletíme k měsíci a budeme mít tak jednu třetinu paliva, plus minus. Takže tak, no a já se teďka přesunu. Přesunu se ke stanici a abych nezakecal to, co jsem nedopověděl teďka, tak na měsíci, na Moonu. Ještě furt sedí Valentína se svojí kámoškou v Moonlanderu. Vedle nich je samozřejmě ještě ta vědecká raketa, která původně měla odníst veškerý data z měsíce zpátky jakoby na Kerbin, jenomže problém je ten, nemůžou se propojit hadicema kvůli tomu, že tam není inženýr samozřejmě. Jakožto inženýr jako jediný dokáže používat nástroje a dokáže přidělávat vlastně tyhle ty trubky a tohle to všechno. No a ten tam bohužel jako nějak nedorazil a nějak jsem ho tam nechtěl ani posílat úplně zbytečně jen tak na blind jenom obyčejného samotného inženýra a plejtvat kvůli tomu peníze a kerbala a tak jako celkově všechno. Takže díky týhle tý věci, díky Prometeovi teďka můžeme dokončit vlastně to, co jsme začali na Moonu už před hrozně dlouhou dobou. Tak a já si dám target. Dělám si někde nějaký manévr, přesunu se ke stanici, spojím se s ní. No a vlastně jakmile tohleto budu mít hotový, tak tohle nevypadá úplně nejlíp. Stáhnu. Asi úplně nevyšlo. Takže vlastně jakmile budeme mít potřebnou posádku na palubě, tak můžeme letět k Moonu. Tak, pomalu a jistě se propojuju. Tak, pojď. Ještě malinko upravíme trajektorii, aby jsme opravdu sedli tím dockingportem na dockingport. Tak, vypadá to celku dobře. Super. Výborně. Ještě to musím teda trošičku srovnat, protože ono tohleto napojování je docela jako... Chytlo se to vůbec? A vypadá to, že jos. Trošku ten spodek stočíme. Tak, výborně jsme zadokovaný. Tak, kluci, načtěte se mi, výborně. Tak.
Dobře, výborně, super. A já teďka potřebuji se podívat, kde vy jste, kluci. Kdo je tady? Jebedája. Jebedáju nechci. Tady nikdo není. Kdo je tady? Nikdo. Dobře. Hledám Byla, buď Byla, anebo tady byl ještě ten inženýr. Ten byl z Kerly, ne, tady je inženýr, to je Madmy, tu nechci, tady je Bill a tady seš. Kde seš? Kde pak tě máme? Temples. Koho pak máme tady? Tady nikdo. Tady je. Jsi to ty? No jasně, tak pojď. Jo, vy jste tam oba. Aha, no tak to jo. Tak hele, tak ty Kergane, ty pojď. Tebe si přesunu. Tebe si přesunu sem. Ty můžeš být klidně tady vzadu. A já chci buď Malo, asi Malo, nebo Kimhat. To je asi celkem jedno. Tak vezmem asi Malo, vezmem Malo, dáme si ji do kokpitu. Tak super, tím pádem mám všechno, co potřebuju, teda aspoň doufám. A já teďka ještě chvíli popřemýšlím a hned se ozvu. Už vím. Já jsem věděl, že tady na tom něco chci. Každopádně chtěl jsem vám ukázat jednu věc. A to tu, že máme tady recyklační modul, který funguje samozřejmě, akorát nemá kam ukládat materiály. To vám hnedka ukážu. Na chviličku se přesunu zpátky do Vehicle Assembly Building. Tak vám ukážu, co sem budu posílat. No a další věc je ta, že tady máme tohleto připravený na tu likvidaci, potom budu likvidovat tuhle tu sondu, potom nevím teda, jestli tohle to budu posílat zpátky na Kerbin a vezmu si z toho peníze zpátky, anebo to prostě sešrotuju a dostanu z toho materiály, kdo ví, uvidím, nevím. Tohle to budu šrotovat, to jsem sem taky dostal. To je v celku jako taková věc, kterou buď můžu použít, anebo ji můžu zlikvidovat, takže to je asi celkem jedno. Nějak to hrotit nebudu, no a prakticky jinak tady už nic není. Tady samozřejmě musím udělat ještě nějaký úpravy, ale tak to už je věc na chviličku. No a já se rovnou teda oddokuju a poletíme k měsíci, kde budeme mít poměrně docela dost práce na dlouho, takže oficiálně si teďka ukážeme nějaký to těžení a tak plus minus, jak to všechno funguje. Já si jenom tady s dovolením souvám. Výborně, vycouváme. Super, je ono. Tak a teď vám ukážu ještě tu věc, co jsem vám ukázat chtěl. Tak a tohle je to, co jsem vám chtěl teda ukázat. Je to supply stage level 2, což je už připojený samozřejmě ke Skycrainu, takže od tohle toho prosím to dolů, jo, tyhle ty kontejnery, což jsou vlastně kontejnery na recyklační materiály, potom tady máme nějaký nějakou mašinerii a nějaký ty materiálky, ty, které jsou důležitý vlastně jakoby na vyrábění a nastavení tak nějak plus minus celkem všeho, jelikož s těmahle těma Tundra, no prostě s těma těma modulama můžeme dělat taky různé věci, jako třeba tady je assembly plant, který vlastně jakoby může vyrábět velkou spoustu věcí jakoby
kdekoliv, prakticky úplně kdekoliv. Pak tady máme tenhle ten recyklační modul, ten tam máme, rafinerii, samozřejmě taky důležitá věc, ale to na naší stanici určitě nevyužijeme, protože na co bychom tam vozili ory, jako bezbytečný. Tenhle ten regolift shifter, tak ten je dobrý k tomu, že můžete vlastně z hlíny, mám takovej dojem, z hlíny extrahuje různý minerály a tak podobně a potom je převádí, já nevím, na polymery a na železo a takovýhle kraviny. Pak je tady tato věc, což je workshop, který je vlastně nafukovací. Když ho vytáhnu takhle, tak takhle je zataženej, potom když ho připojím a dám ho deploynout, tak vypadá takhle jako nádrž. No a tam se dají dělat taky jakoby další věci, a když to propojíte vlastně s tím, jak tady píše, can also help increase efficiency when combined with a larger MKS fabrication module, což je zase tady někde, myslím, kolonizace, ano, tady, a to je agrikulturální moduly, velký, malej, tak kolonizační modul, to vám taky řeknu teďka, na co je to dobrý. Training Academy, taky superová věc, a já ale chci, jo, tady mobile workshop, když to propojíte s tímhletím, tak, jo, je to ono, moment, repetat, jo, tak když to propojíte s tímhletím, mobile workshopem, tak vám to vlastně zvyšuje efektivitu. A když do toho nacpete inženýry, tak to zvyšuje ještě o to víc efektivitu, jo? Takže takhle to funguje. Pak tady je ještě jedna taková jako hodně dobrá věc, to je tenhle ten, ne, multihub, ne? Tohle ta Training Academy, když to umístíte, já nevím, třeba na měsíc a někoho tam vrazíte, tak asi nejspíš jakoby po nějaký chvilce, teďka nevím, jak dlouho to trvá, tak dostane automaticky 3 hvězdy a nemusíte se s nima vracet na Kerbin, jo? Stačí, když prostě oblítáte nějakých pár věcí, vrátíte se do tohohle toho, automaticky vám to dá 3 hvězdy, tak, takhle to funguje, jo? Pak je tady ještě jedna věc, Medical Bay je dobrá věc, když vám někdo onemocní, což se mi teda ještě nestalo, tak nevím, jestli to je k něčemu využitelný, těžko říct. Pak je tady Kerbitaty, samozřejmě nějaký úložní prostory pro Kerbaly, pak je tady tohleto, to funguje prakticky jako obrovská baterie. Pak tady je Pioneer plus Logistic modul, který má v sobě prakticky úplně všechno. Můžete v tom vyrábět materiály, můžete v tom rafinovat věci. No je tam prostě úplně všechno, jakoby na úplnou na úplný začátek. Úplný začátek vlastně kolonizace, tak na tohle to je. A teďka jedna věc. Tohle je kolonizační modul. A tady malej pro 2 kerbaly a pak je tady velký pro 6 kerbalů. Když tam dáte vlastně do tohohle malýho, když dáte jednoho kluka a jednu holku, tak po určitý době se vyprodukuje jeden kerbal. Musíte samozřejmě mít na to úložný prostor, jo? Takže musíte mít třeba buď tyhle ty kerbitaty, jo, anebo jakýkoliv jiný modul, v kterým se ty kerbalové můžou prostě stakovat, nebo stakovat, v kterých můžou potom žít, tak to je přesnější. No a nebo tady ten, kde musíte mít 3 chlapy, 3 ženský a budou vlastně jakoby, je to trojnásobek, takže po určitý době prostě to vyplivne 3 kerbaly. To je úplně superová a skvělá věc na to, když chcete kolonizovat planetu s tím, že ji chcete úplně totálně osamostatnit. Takže pošlete jakoby předvoj, který postaví základnu. Pak tam pošlete lidi. Ty lidi se tam začnou zabydlovat, začnou se množit a
budete mít vlastně jakoby posádku na to, abyste na té planetě nebo někde třeba ve vesmíru na orbitální stanici nad tou planetou mohli stavět lodě. Můžete tam posílat posádky přímo z té kolonie a nemusíte lítat až z Kerbinu, třeba k Duně nebo k Eve. Kamkoliv prostě můžete udělat úplně samostatnou, samostatně fungující planetu, nezávislou na Kerbinu, na ničem prostě. Budete fungovat ne na kredity, ale jenom na materiály a na to, co si vytěžíte a co si zpracujete prakticky. Je to hodně, hodně zajímavá věc. Prakticky, jakmile autoři hry prostě přijdou s tím, že sakra, řeknou si třeba, jako jo, takhle, sakra, proč by oni, vlastně hráči, nemuseli hlídat ještě další věci, jako třeba kyslík, jídlo, vodu. Dokážete si představit, co by to bylo za masakr? Potom jako hlídat ještě další věci, krom toho, že vám dojde elektrika? Nebo že vám dojde monopropelant nebo palivo? Budete muset řešit to, že sebou budete muset vozit kyslík, budete sebou muset vozit vodu a jídlo. Jo? To pak už bude opravdu hodně, hodně zajímavý. Jakoby kompletně celá hra Kerbal už bude vyloženě survival a už jako, jestli s tím opravdu někdo přijde, kraň teda pambu, nebude to žádná sranda, ale hrozně se na to těším. No a abych se vrátil k tomuhle tomu, tak vlastně tyhle ty tři věci jsou úplně dostačující na to vlastně, co potřebujeme, aby fungovalo na naší orbitální stanici. Kdykoliv tam můžeme poslat něco dalšího takovéhohle, třeba zase jinačí. No a každopádně já tam s tím posílám tuhletu věc. Tuhletu zeleně zářící věc teďka momentálně, což je dron, který je postavený tak, aby mohl přenášet tyhle ty kontejnery mezi stanicí a ostatníma loděma. Protože já mám jednu určitou věc v plánu, kterou vám teď nebudu nějakým žádným způsobem nějak předestírat, to se nechte překvapit. A no, bude to hodně zajímavý. Tak jo, vrátíme se k naší misi. Tak jo, dámy a páni, jsme na Moonu. No a já vám ukážu jednu takovou poměrně dost hodně zajímavou věc, která je v Mejtěbu. A tou věcí je Landing Evidence. Jako je to taková hodně, hodně, hodně dobrá věcička. A ono celkově s tím Mejtěbem můžete dělat velkou spoustu věcí. Takže já vám to takhle ukážu. A je to... Teď to nevidím. No, Landing Evidence tady. Jo, a ještě máte tady Flight Recorder. A to by mělo být o tom. Mělo by to fungovat něco jako Bond Voyage mod. Což znamená, že vy si vlastně budete chtít doplňovat palivo plácnu ve velký kolonizační lodi. No, samozřejmě, že manuálně lítat každou chvíli s nějakou raketou a posílat tam prostě tuny a tuny paliva, tak třeba na 10x nebo na 15x by vás asi jako úplně nebavilo, asi byste u toho umřeli. Hlavně by vám to zabralo strašně moc času. Takže tímhle tím si to budete moc nahrát. A ono to každý den, jakoby herní, každý den. Tak
automaticky. Odstartuje raketa a doletí třeba k té kolonizační lodi nebo ke stanici. Udělá tam to, co jste udělali vy, a pak se vrátí úplně stejným způsobem, jako jste se vrátili zpátky vy. Takže je to hodně, hodně dobrá a hodně šikovná věcička tohleto, a já dám ten landing evidence. Tak. A tady máme nějaký jako nějaký místo, kde nám sedí ta vědecká raketka a ty kerbalové. Takže já jsem dal set jako target. A já vlastně, když dám jenom tohleto, takhle na to kliknu, tak ono to začne samo všechno dělat. Bez toho, aniž bych na to musel hrábnout. Jediný, co jako by jediný, na co si dávat pozor, záleží na, taky na tom, s čím přistáváte, jo? Když přistáváte s klasickou raketou na stojáka, tak je to fuk, ale s tímhletím, s těmhletěma typama lodí, musíte dávat opravdu pozor na to, jakým způsobem přistáváte, protože jakmile se vám něco podobného, jako třeba tadyhle náš Prometheus, překlopí na střechu, za prvý přijdete o všechno, co je na té střeše, a za druhý už to nikdy neotočíte zpátky bez použití nějakého jeřábu nebo něčeho, prostě co by tam tomu přijelo a otočilo. Takže takhle to prostě je. No a já teďka nechám Prometea Prometem a až se budeme blížit k cíli, fakt nic nedělám, jo, já mám, fakt mám ruce u sebe, jenom ta je hejbu s myší. Nechám Prometea Prometem, průzkumníkem. Já si teďka půjdu něco málo nachystat, on mezi tím přistane. Když bude těsně u přistání, tak zase uvidíme. Tak jo, mý drazí soudruzi, blížíme se k povrchu. Stále ještě furt to jede na toho autopilota, na mech džeba. A jak si můžete všimnout, tak mi to docela jako slušně laguje. Tak doufám, že to přežijete, protože to je úplně pro mě smrt. Ono jako Kerbalové jako hra je jako docela docela překvapivě náročná na grafiku. Ale já mám spíš asi problém s počítačem, protože no furt mi tam něco lítá na pozadí a co s tím mám dělat. Už jsem zkoušel snad úplně všechno. Tak, přibrzdujeme moc hezky. Je to dobrý. Ono tohleto si tady můžete nastavit jako poměrně dost velkou spoustu věcí. Co s tím vlastně můžete dělat. A jako je to docela dobrá pomůcka takhle, když se chcete trefit přímo na něco. A nejste v tom moc zdatný, jako třeba já v tom teda jako nejsem úplně zdatný trefovat se z orbity na určitý místo. Jako jo, dá se to zvládnout, s tímhletím vlastně, s tou Psyrocket jsme to taky zvládli celkem jako úplně v klidu. Ale. Tak. Staneme krásně, pěkně, hezky. Akorát teda s tím.
že teďka musím dávat pozor na to, abych se nepřeklopil na střechu, protože to by byla koncová. A my přistáváme opravdu přímo na ty vědecké rakety. Vážně. Port Autoland. Samozřejmě musím pálit. Z toho to prostě nepůjde a udělat jednu takovou věc. Že se zapnu SAS a mám tam retrogradu. A s tím, že se tedy jakoby vyhnu tomu koliznímu kurzu. Teďka to udělá backflip, dobře. To jsem zrovna potřeboval, no. Fajn. Tak, zase klesá pomalu. Teďka jako dávat velký pozor na to, jakou rychlostí a silou přistávám. 10, 9. 8 metrů. Jo. Já to pomalu ubírat, jenom aby to pak jako ubíralo pomaličku a v klidu. Tak. 4,9 je v cajku. OK. Je v cajku. Změníme track. Tak a přistáváme pomaličku a chvíli. S tím teda, že jakmile budu kusíček nad zemí, tak se musím srovnat do roviny. Už tam bude snad nějaký extra velký problém. Se můžu stáhnout rychlost, teď už to není potřeba. Pojď. Tak a už jsme skoro nad zemí. Jinám. Sakra, super. Tak, jsme tam. Bomba, výborně, přistáli jsme. No a já se teďka našteluju nějak plus minus teda mezi tyhle ty dva, tady někde si zaparkuju hezky a začneme s akcí. Tak jo lidičky, já jsem zpátky, jak vidíte, už jsem, dalo by se říct, že stabilizoval něco jako základnu, propojil jsem těmahle těma trubkama náš starý Lander a Promethea. No a teďka vlastně poslední, co mi zbývá, tak jsem dát tuhle tu srandu, protože bych poměrně docela rád vyzkoušel, jestli se mi nějakým způsobem to povede rozbalit, aby nám to tady osvítilo tenhle ten pilár. Zalezu si s Kerganem do Prometea, protože tam je přece jenom mnohem užitečnější, než tady, aby pobíhal venku. No a jak si můžete všimnout, tak lagy ustaly, protože jsem trošičku poupravil grafiku hry. Připadalo, že až zbytečně jakoby moc nabustovaná, takže jsem to trošku stáhnul.
tím pádem jsem samozřejmě předešel nějakým určitým lagům a bugům, který kvůli tomu tady byly jako docela velký problém. Tak a teď by to mělo jít. Deploynout. Výborně. Super. A jak budeš moc svítit? Ještě nevím. Tak, lights on. To je moc pěkný, výborně. Takže takhle nějakým takovýmhle způsobem se to dá rozsvítit. Ještě samozřejmě jedna věc, kterou můžete s tímhletím udělat, a já to atachnout to vyloženě jenom na tenhle ten ground base, nebo co to vlastně je, moment. Ground base, ano. Když to atachnete přímo na ten ground base a přidáte k tomu nějakou anténu, eventuálně ještě nějakou baterii, protože to má solární panely a bohužel jakoby celou noc to nevydrží svítit jenom na ty baterky, co to má v sobě, že to má nějaký electric charge, no stovku, což teda jako není moc, tak je dobrý k tomu přidělat ještě nějaký další baterie, aby to svítilo prostě díl, ale teďka momentálně teda elektriku řešit nemusíme, protože jak vidíte, elektriky sebou táhnem dost. Ještě jak je to propojený vlastně přes tyhle ty trubky, což je náhodou šikovná věc, tak my čerpáme energii i z Landru a vlastně já tady teď momentálně těžím na všechny čtyři drily a těžím normálně klasický or a nechávám ho předělávat na oxidizer a liquid fuel. Ten oxidizer, který vlastně jakoby těžíme, tak jde, půjde hlavně tadyhle do toho. Takže když se dostaneme na nějakých 440, tak oxidizer můžu úplně v klidu vypnout a jednoduše ho přepumpovat z naší, nebo z Promethea přímo sem do tohohle toho modulu. No a tím pádem můžeme aspoň odpálit lander na orbitu, odkud ho můžeme potom v klidu vyzvednout. No ono to tady bude teďka chvíli pracovat. Já samozřejmě dělám ještě jako další miliardu věcí tady v tom našem univerzu Kerbalim. A jo, to ještě pozor, ono se to převrhlo, tak asi nějaký bůček. Jako ty bůčky v těch kerbalech jsou strašný, úplně nehorázný, ale dobrý. Tohle to mě za stolik netrápí, to bychom mohli eventuálně nějakým jednoduchým způsobem postavit zpátky na nohy, uvidíme, jestli to půjde. Každopádně, nevím, jestli tohle ta vědecká raketa je úplně k něčemu, spíš bych řekl, že je úplně k ničemu teď už momentálně, protože jak tak na to koukám, tak se jí ulomil jeden solární panel. No, nevím, no, těžko říct. Každopádně těžíme úplně v klidu, funguje celkem pěkně, akorát teda jako přehřívají se ty radiátory a zahřívají se poměrně docela dost rychle. Každopádně, jelikož máme inženýra na palubě, tak ten dává boost do těžení, takže bychom měli mít natěženo rychlejc. No a mě teďka nezbývá, než udělat další střih, doplnit kompletně palivo a přesunout se zase kousek dál. Takže se zatím mějte pěkně. Tak, dámy a pánové, letíme vzhůru. Ten start byl takový jako docela poměrně zvláštní. Jak říkám, já prostě miluju backflipy. Tak, dotáhnu si podvozek, konfigurujeme. A sledujeme všechny solární panely. No, teď potřebuju vlastně už jenom nějakou při tou rychlostí začít stoupat. Když se kouknu vlastně tady sem,
tak tady je vidět, že to ještě ani jako moc nestoupá. Každopádně já si tady udělám jednu takovou věc, takže já se to tady přejmenuju. Takže my jsme tohleto. Dobrý, super. Tak, už bys mohl letět po prograde. Na progradu. Ale budeme měrně hodně rychle zrychlit. Nám to bude jenom napadovat. Čím víc paliva nám teďka momentálně zbyde, tím to bude mnohem, mnohem lepší pro nás. Jak říkám, máme nějaké plány na Medusu. A tam asi budeme znovu muset dotěžit. A pak se vydáme směrem k Duně. No já to nebudu zdržovat teďka. Vyletím až na orbitu. A tak se zase tak jsem na orbitě. No a teď už se jenom vymanit z měsíční gravitace. Ten vzlet jako takovej něco stál. Tak si dáme minus jako target. To znamená, že doletím sám. Ještě trošku upravit. No, dal bych to tak. Dobře. OK, jo, manévr. Rozsvici. Je. Ještě si tady rozvinu dovolením skoro naší elektroniku. Tak. Tam ten Mechjeb svítí zeleně krásně, jo. Vypadá dobře. Tak jo, no tak já udělám manévr k Minmusu teďka. Což už bude úplně to nejjednodušší, co může být. No, máme 3/4 nádrže, tak on ten vzlet z toho měsíce je takovej docela, nevím, no, taky problematičtější kapinku. Chce to prostě vychytat ten správný moment, kdy a kam mířit. Abyste vzlítli, že tam to taky funguje tím krásným obloukovým stylem. Z jedné strany skočím, na druhý spadnu. Rozbiju si tam hubu. Takže takhle. No, já to nebudu zdržovat. Děláme ten odlet na ten Minmus. Uvidíme se na Minmusu. Tak jo, dámy a pánové, kružíme kolem Minmusu a já jsem se rovnou s dovolením přiblížil k našemu vysněnému cíli, a to je Scout. Takže já teďka momentálně se namířím na target. Tak, učí se. No a srovnám s ním rychlosti a uděláme jednu takovou nehezkou věc. Jednoho člena posádky musíme vyhodit z jedné lodi. Samozřejmě, že ho tam pak vrátím, jo, já ho jenom prostě přichytnu něčemu, někam. Asi picking mod, tak. Chce to dopředu. Dopředu. Tak, srovnáme se. Já se teda přiblížím, co nejvíc to bude. Pojď blíže. Tak
Řekl bych, že takováhle nějaká vzdálenost je v celku ideální. Kdybych to asi 10 metrů je fajn. Teď se zpomalíme úplně na nulu. Pro jistotu teda vypnu RCS a dám si staging. Tak a teď toho. Upnem se, ale tohle nechci. Co máš u sebe? Nemáš u sebe nic, dobře. Takže inženýre, pojďme. Tak. A já chci, abys se spustil. Přesunu se s ním. Tadyhle sem. Tady se prosím tebe chytni. Tak. Dělám jednu věc, pro jistotu si to teda jako... Jo, no to nejde uložit. Aha. Tak moment ještě. Tak. A teď potřebuju tohle líp anyway. Děkuji. Tak. A přesuneme Kerbala ze skauta do Prometea. Na skauta, tady na skauta. Šup. Tak. Doufám, že se náš inženýr Trouba nevrátil zpátky do lodi. No. No to víc, že se vrátil zpátky do lodi. To je ale Trouba. No to je Trouba. Tak jinak. Ty pojď ven. Pojď ven. Leď k tomu. Uvidíme, jestli se nám to povede teda. Se dostala tady k tomuhle. Tak, pojď, chytně se. To nejmodu. OK. Uvidíme, co to udělá. A zase je v čudu. Zas tam není. Ne, tak tohle se mi nepovede. Z jednoho prostého důvodu, protože ty Kerbalové se automaticky hnedka zase vracejí zpátky. Tak jo, takže jinak. Prometé, pojď. Zkusíme to trošičku jinačím způsobem. Takovým lehce drastičtějším. Uvidíme, co to udělá. Tak. Teď si s tím chvíli pohraju. Tak se ozvu. Tak jo, ono to šlo celkem úplně v klidu a v pohodě. Někde tady poletuje Kergan, který by tam teda jako jel někde bejt. Jo. Lítá tam, ano. Odletěl jsem s ním úplně z lodi a tím pádem vlastně jakoby to hře nevadí. Tak. Ty pojď. Potřebuji splnit tuto misi, kdy máme jakoby přesunout posádku z jedné lodi do druhé na orbitě Minmusu. No probléma, já to beru. Peníze za to jsou taky docela pěkný, slušný, takže tohle bude úplně v lidu. Chytni se. Zalez tam. Výborně, máme splněno. Dostali jsme, no tak to teda není moc. Jo, aha. Jasně, jo, jasně. Jasně.
OK, tak jo, fajn. Tohle to je přesně to, co jsem chtěl. A ty pojď ven, vy tady nepotřebuju. Tak, vrať se zpátky do svý lodi. Se zpátky do skauta. Já nevím, z kterého modulu vylezla, ale to je asi fuk. Počkej, rozsvít si. Na to vidíš. Tak. Se, je tam někdo? Je tam. Takhle semka. Tak. Dobře, jsme v lodi. Výborně. A teďka chci tebe. Chci, aby ses vrátil zpátky. Značíme Prometea. Tak, já chci, aby ses mi vrátil chlapče zpátky do Prometea. No, pojď. Tak, zalezem si dovnitř. Půjdem na přistání, že tady frajeři turisti chtějí přistát na Minmusu a já mám zrovna vědecký vybavení na této lodi, který mi umožní udělat další užitečnou věc a to splní další úkol a rovnou si tam natěžíme nějaký palivo, aby jsme mohli letět na Dunu, že budeme potřebovat, no tohle by prakticky na dolet k Duně a na zastavení stačilo, jako ale já se chci ještě vrátit s tím, že eventuálně při nejhorším bychom si doplnili palivo z Duna Cruiseru, který tam obíhá na orbitě. No a já mu nechci moc krást palivo, takže a na Duně přistát hlavně nemůžeme, protože s těma motorama, který mám, tak bych se z ní už nedostal, už bychom se odtamtud nevyhrabal. Takže tak. Takže přistávat tam nebudeme, aby jsme mohli těžit. Eventuálně na měsíci Duny. Teďka se nespomenu, jak se jmenuje, ale to je úplně fuk. Takže uvidíme ještě, jak to uděláme. Každopádně okradem, když tak jdu na Cruiser o nějakou tu... o nějaký ty... litříčky paliva. Takže já jdu přistát a... těsně před přistáním se tak nějak uvidíme. Tak a ještě těsně před přistáním bych se chtěl na něco podívat. Takže si rozklikneme. To tady máme Minmus, výborně. Tady takhle přesunu prostředek. A koukneme se, tady budeme přistávat teda. A já bych se chtěl podívat. Já teď nevím, kde to bylo. Resource. Over. Já teď mi to nezobrazím. Jestli tam je to. Nevím. Nezobrazím. OK, dobře. Tak jo. My budeme ještě muset poskenovat. Já měl za to, že ten senzor, kterým jsme mapovali tohleto všechno, že to bude mapovat i... Aha. Dobře. Resource overlay. Okay. Moment. What? Biome terén. Aha, tak.
Dobře. Dobře, teď ještě zkusím trošku něco jiného. Informace o minusu. Takže musíme oskenovat minus. Dobře, OK. Tak tím je to teda vyřešený. Přesunu teďka k tomu manévru a jdem na přistání. Tak já pomaličku přistávám. Ještě koukám takhle, že jsem ještě docela poměrně dost vysoko. Teď je celkem v klidu. No. Jo, vypadá to dobře. Tak, já teďka zase kapinku zpomalím. Abych se byl netřískl zde. To se mi asi moc nelíbí. Jinak pro tyhle ty lodi jako takovýhleho typu je úplně skvělý systém přistávání Havre, kdy můžete letět jako klasický letadlo úplně všude a pak jenom zapálíte vlastně jakoby ty trysky, které jsou jakoby namířený směrem dolů. Jak jsem mluvil o tom systému Harrieru, to prakticky funguje úplně tom samém principu. Blížíme se k podlaze. Docela dobře. Je to zase taková extrémní rychlost. Tohle se mi líbí. Je skvělý. Samozřejmě spálili jsme nějaký to palivo. Spálili jsme ho poměrně dost. A to jsme prakticky udělali jenom pár věcí. Tak já se potřebuji dostat těsně na zem. Kde se potom otočím. Mělo by to teďka proběhnout s naprostým klidem a lehkostí. Tak neproběhne. Ještě kapinku zpomalíme. No, lagovalo teďka. Teď se otoč. Super. Výborně. Smoula. Já na tom minusu je prostě tak malá gravitace, že stačí opravdu jenom pinknutí. Budete skákat jak... No, přesně takhle. Tak jo, já se zapnu brzdy. Vypnout RCS. Tady se odsaď se nám bude krásně startovat. Tady je tak krásně rovná pláň. Super úplně. Tak. Já si zatáhnu podvozek. Vypneme anténu. Tuhle anténu můžu nechat zapnutou. Tak, a kde jsem? Já se potřebuji dostat někam. Koukneme se, jak to tady je. Tak, zapni analýzu. Or je tady fakt pěkný, 13,67%.
To je moc hezký. Já se ještě teda s dovolením vysunu ty kýry. Vypnu ten onen. To si škrtnu. A jedem si k prvnímu. Výborně. Já si k tomu v klidu dojedu. Tak první mám, teď už mířím ke druhý. A vždycky, když jsem se někoho ptal, jak to v Kerbalech řeší na Minmusu, tak všichni říkali jako rovery, určitě ne. Tam se prostě s tím nedá jezdit. Jako rovery na Minmusu za mě úplně v pohodě. Záleží prostě, jakým způsobem a jak rychle si představujete, že chcete jezdit na Minmusu, který je malej. Musíte jezdit vůbec žádnou extrémní rychlostí. Protože za chvíli dojedete z jednoho místa do druhého a to celkem bez problémů. Nějak strefce, tak. Lok. Výborně, a ještě to poslední. Jako dá se tady úplně v klidu se tady dá jezdit, jak vidíte, já s Prometem tady jako jedu úplně v klidu a hlavně ta setrvačnost vlastně, jakoby, která tady je díky té nízké gravitaci, tak vy nemusíte vůbec přidávat plyn, protože ono to jede prostě samo. Jo, asi tady teďka si třeba zrychlím, jo, kapinku, ale to je jenom kvůli tomu, abych měl nějakou stabilní rychlost. Když se otáčíte, tak samozřejmě rychlost klesá, no. To je jasný. Ale jako, když prostě jedete někam vyloženě z bodu A do bodu B, což na Minmusu není vůbec žádný extrémní problém, tak můžete jet nějakou větší rychlostí. A nebo místo roveru se tady dají úplně skvěle použít monopropelantový sedátka. Máte vyloženě jenom sedadlo pro Eva, do kterého si Kerbal sedne a pak máte jakoby nějaké zařízení s dostatečným počtem monopropelantových trysek a dostatečným počtem monopropelantů. Není to ani nějak extrémně velký a můžete tady lítat jak zběsilý prostě. S tím, že tedy jako máte v tom velkou efektivitu a takhle prozkoumávat biomy je celkem potom už docela jednoduchý. Když se třeba chcete sbírat jenom nějaký ty surface samply nebo něco takového, tak na to je to úplně, úplně ideál. Tak já teďka stoupám do nějakého kopečka, tak jsem se zpomalil. Spalíme kapku paliva, ono to je stejně jedno, protože tady stejně budeme za chvíli žít. Tak, prakticky scout se může vrátit domů. No a tady vlastně na těch polárních čepičkách, jak tady tak dole, tak by mělo být nejvíc materiálu, těžení. To jsem tak nějak jako koukal. A už se blížíme k poslední metě. Já si tady natěžím dostatek paliva. A pak poletím rovnou k Duně. Já jen tak mimochodem, když byste se ptali, nebo vám by přišlo nějak divný, že Kerbalové, jak jsem říkal, že budou pravidelně vycházet v neděli a ve středu, tak středa už se nás netýká, to už jsem říkal. A proč jsem to nestihl teďka v neděli? Protože tato mise je hodně dlouhá, hodně nákladná a jakoby na čas. A chtělo to hodně příprav, všechno promyslet. Takže mi to prostě, něco mi to dalo. Nějakou chvíli příprav a tak podobně.
Takže prostě tak, no. A já se tady teďka zastavím. A rozjedem naší těžbu. Tadyhle to přední kolo furt lítá ve vzduchu. Nevím proč. Tak. Zastav pomaličku, tak. Tak si to pomůžu s dovolením. Tak, zastavíme. No a já se tady teďka pustím do těžby. Natěžím si plný nádrže a vyrazím směr Duna. Tak. Vypadá, že už stojí. Jo, vypadá, že stojí. Tak, výborně. Tak je zatáhnem. Tak, otevřem si tady tu věc. Jo. Super. Všechno můžu spustit. Tak a deploy. Deploy. Tak, výborně. A já chci liquid fuel. Tak. Super. Tak jo, těžíme. Těžíme. Ještě jsem se mohl vlastně o... Když ono tady na tom severním pólu, to bude stejně se otáčet furt kolem dokola. Takže ono je asi úplně jedno, jakým způsobem budu stát, když tak to vychytám ještě. A koukneme na to. Vypadá moc hezky. Až na tu elektriku. Tak jo, dámy a pánové, jak vidíte, mám úplně plnou loď tekutýho paliva, mám tam i nějaký ten oxidizer a mám i nějaký to ORN, plný vlastně ten ORN tank. No, monopropylan teďka momentálně řešit nemusím, protože ho mám ještě stále dost a já si myslím, že ho víc asi potřebovat už nebudu, takže nebudu ho doplňovat. Ještě čekám, až se mi vychladějí tyhle ty radiátory, takže já kapinku zrychlím, aby se fakt vychladily. Malinko zrychlíme, tak, výborně. Řekl bych, že 20% vychlazení, uf, Maria, co to je? Co mi to dělá? Co to jsou za skoky? Tohleto, co to je? Stůj. Zastav se, ti říkám. Pane, jo, to jsou backflipy teda, no to je něco. Tak, srovnej se. Prvně. Ne, prosím tě, znova už ne. To tam lítá, ne úplně, v tom nakladovém prostoru. Ježkovi oči. No jo, je tady malá gravitace a prostě jak to tady prostě bukuje, to je úplně neskutečný. Už by s tím taky mohli něco udělat vývojáři, ale tak jako bohužel takovýhle blbosti se asi nedočkáme. Každopádně jsem koukal na jednu věc a týkalo se to vlastně jakoby těch módů, že si vývojáři nějak jakoby nepřejou nebo co, aby lidi dělali módy na Kerbaly a vlastně jakoby ty lidi, co natáčejí ty let's play a tak podobně, tak tam ohledně toho taky něco bylo napsaného, jakoby co se týká módů a tak podobně. Nevím úplně přesně, jakoby co tím bylo myšleno a cíleno, ale myslím si, že tím jakoby strašně podkopávají tu komunitu těch lidí, co dělají ty mody na tyhle ty hry a tak podobně, takže takhle. No, máme splněných 13 úkolů, což je úplně super. Já si myslím, že už bych to nemusel ani nějak extrémně protahovat a mohli bychom prostě a jednoduše vypadnout. Vypadnem odsáď, nebudem se tady už díl zdržovat. Myslím si, že tam není úplně potřeba jako tady zůstávat
cíl. Jo. Se mi zase něco jede na pozadí. A, dobrý, výborně. Už se to zpamatovalo, super. Tak ne. No, uvidíme, snad to bude dobrý. Tak jo, odstartujeme z tohohle toho malinkýho ostrova a odpálíme se někam přece jenom vodost dál, takže zatím. Tak, a já jsem opustil orbitu Minmosu a teď se vydávám směrem k Duně. Začínám pálit právě teďka a dámy a pánové, náš turistický výlet se vydává směrem k jiný planetě. Delta V nespotřebujeme tak úplně moc, což je fajn. A já si teďka tady udělám nějakou lehkou orbitku a vyrovnám se vlastně celkově i s vlastně ten srovnám orbitu přesně s dnou. Já si myslím, že tohle by už mohlo kontrolně stačit. Nepadí, tak máme ten manévr. Bude v pohodě. Tak, vymaníme se z vlivu Gerbinu. Dá, tak. A já tady teďka někde musím srovnat rozdíly mezi náma. Typou se. Tohle bude muset stačit tenhle ten rozdíl, takže já si dám manévr a jdeme na to. Tak dámy a pánové, teďka už pomalu letíme k Duně. Bude to nějakou chvíli trvat, než tam dorazíme, každopádně tadyhle ten manévr je celkem důležitý celou naší cestu. Se kouknu, 67 dní, tam si úplně kvědu budeme přesunout. Vědecká stanice Carbon 1 nám ještě generuje nějakou tu vědu. Toho sice teda nějak extra moc, ale ještě furt něco generuje, což je fajn. Tak, já si tady otevřu tu anténu, protože bez tý to asi nepůjde. Já bych mu zatáhnout ty podpusky, co? No, dobrý, no. Tak. Koukal jsem do té budovy, kde si nabíráte kontrakty do Mission Control budovy a nabral jsem tam zase nějaký mise, které jsou jednoduché na splnění, celkem rychlý, že asi je tady za kamerou postupně plním. No a jedna věc, kterou ještě budeme vlastně dělat, takže za prvý doletíme k Duně, uděláme na ní orbitu a spojíme se s naším Sandstorm Duna Cruiserem, na který mám už naplánovaný právě ten manévr, že jsme se tam nějak měli setkat plus minus na té jeho orbitě. Takže takhle nějak. No a já tam doletím teďka momentálně. Se na to zvědavý, máme obrovskou spoustu Delta V, který můžeme ještě použít. Nemluvím o tom, že v atmosféře Duny bychom taky docela slušně zaváleli, takže možná nad tím ještě uvažuju, že bychom na té Duně přistáli a uvidíme, co se bude dít. Tak jo, já jdu na ten manévr. A jakmile budu poblíž Duny, tak se zase ozvu. Musím říct, že když se mi něco podaří, tak z toho mám fakt velkou radost. A já když se podívám teďka na to,
že už 4 minuty pálím palivo, abych nabral trajektorii směrem k cizí planetě. Tak koukám na to, kolik mi ubylo paliva, kolik mi zbývá delta V. A já jsem spokojený, dámy a pánové. Jsem velmi, velmi spokojený. Protože jednak máme plně naloženou loď, teda když nepočítám ten monopropelant, dobře. Máme náklad nějakých potrubních systémů, nějakých těch ground base. Máme ty světla, co byly na měsíci, tak jsem je sebral, dal jsem je do Prometea, protože jim to nechám tady na Cruiseru. Teda nepočítám to, že jim ještě budu posílat další, jakoby úplně novou součást jejich lodi, což je ta anténa, která je vlastně jakoby na té špici. A pušnu to i s nějakým materiálem. Tak jo, dámy a pánové, už se pomaličku blížím ke svýmu cíli. Trvalo to teda sakra dlouho, než jsem se dostal do tohohle toho stádia, kdy se blížím opravdu k Duně. A musím říct, že tahle ta mise byla víc, než co jsem doufal, víc než úspěšná. Tak, budem pomalu na ten zpomalovací manévr, který bude trvat, předpokládám, tak 6 minut. Když já se posunu, jak jsem. 3, výborně. Pět, 15, což je 2, 32. Stejně trošičku přijel, ale to nevadí. No a vlastně máme štěstí, protože to budeme mít teďka tak hodně jednoduchý. Vlastně zpomalíme a se to povede, tak první setkání projde někde tady. A druhý setkání by bylo být někde tady, což je půl kilometru od Sandstormu na Cruiseru. No a tady můžeme dělat prakticky poměrně docela dost hodně velkou spoustu věcí s Prometem. Třeba prozkoumat Ike, můžeme třeba i přistát na Duně. To ovšem nebudu už dělat do tohohle kvartu, protože už bych se zbláznil. Už takhle to nahrává strašně dlouho, protože já vlastně dělám ještě další miliardu věcí v tomhletom univerzu, který vy nevidíte. Ovšem, pro vás nejsou tak důležitý, jako jsou důležitý pro mě. Jo? Já musím někde vydělat ty peníze, musím někde sehnat tu vědu. A tak podobně. Nemluvím o to, že vlastně nejenom, že bych lítal jako praštěnej po celém vesmíru, nebo něco takového, prostě dělám takový spíš jenom maličkosti, ale i tak vlastně jako příprava a takovýhle věci. Třeba teďka vymýšlím, jak to říct, nějak inteligentně, jo? Vymýšlím nový design jedné věci, kterou si budeme moct ukázat třeba v příštím díle. Milý rád bych vám ji ukázal už teď, ale bohužel to ještě není hotový. No a určitě předpokládám, že se vám to bude 100% líbit. Tak náš manévr bude už pomalu končit. A pojď. Pět. Jo. 4. 3,
šup. Jsem trošku přetáhl, ale to nevadí. Uděláme ještě úpravu malou. Tady vypadá. Dva. Se to prohodilo teďka. Celá 7. 1. 0,5. Výborně. Tak jo. To bude rychlej zážeh. Tak spojíme se s naším miláčkem. A... přetankujeme trochu paliv. Tak, to měli. Chceš ale... Já si s tím tady trošičku hraju. Tak jo, dámy a páni, už se blížíme k našemu cíli. A jsem naprosto úplně skvěle spokojený, protože v této fázi se dostáváme úplně do jiného levelu, kompletně celé hry. Byla to dlouhá cesta, teda musím říct. Fakt dlouhá cesta a dostali jsme se teda jako fakt hodně daleko. Teďka stačí už jenom zpomalit a zadokovat a jsme skoro doma. Tak, já si přeletím přímo nad něj, nad Cruiser, zadokuju s ním, s Prometem a uvidíme ještě, co bude dál, jo? Tak jo, dámy a páni, jsem připojen. A netrvalo to ani nějak extra moc dlouho. Každopádně, máme signál. Takže i tato potvora by měla mít signál. A když už mluvíme o této potvoře. Máš signál? Máš signál. Výborně, to je nejlepší zpráva dnešního dne. OK, tak jo, a já chci, zlatíčko moje, abys... nabrala... tuto šílenou trajektorii. Nevím, jak dlouho to bude trvat teda. Každopádně chci, abys obíhala... No. Dobře, ještě... kapinku jinak. Takhle. Chci, aby se to tady nějakým způsobem protínalo. $962 milion. Trošku, ne, na druhou stranu. Tak, milion. Milion 3, milion 70. A teď milion 13. Milion 62. No, já už to asi nechám. Vypadá to, že to je v celku dobrý. Je možná, ne. Takhle nějak. OK, bychom měli. Neměli, jo, je to nakřivo. Je to nakřivo. Já to chci rovně. Tak.
Perfektní úhel, výborně, skvělé. Tak. Probe control. To se otáčíš tak strašně pomalu? Dobře, no. OK. Tak jo, já se přemístím, přesunu. Budeme pokračovat. Tak, nabereme požadovanou trajektorii naší výzkumné sondy, která bude obíhat tady takhle pěkně, hezky. No. Pak zlikvidujeme tady tu potvoru. To, prosím vás, není další sonda, to je jenom ta určitá část, kterou jsem odpálil. To je ten dokovací port s tím dekaplérem, který byl přidělaný na spodku týhletý sondy, respektive na jejím engine. To bylo připoutaný. Tak jak jsem to odpálil, tak se z toho prostě stalo relay, no, tak to pak nějak zlikvidujeme. Každopádně sonda si nabírá svoji trajektorii, což vypadá velmi dobře. Tak a je to tam. Trošku křivějíc než jsem chtěl, ale to vůbec nevadí. Každopádně my můžeme začít. Skenovat povrch. Otevři se, ale. Co to? Ono už to funguje. Jo, ono už to jede, aha. Super, tak jo. Výborně. Tak jo, tak fajn. Tak tohle nám už pracuje. A ještě můžu extendnout teda tyhle ty dvě věci. A máme to hotový. Tak a teď už budeme jenom skenovat, super. Tak jo lidi, teď už stačí jenom přetankovat veškerý palivo, který je v Sandstorm Dona Cruiseru do Prometea. Což bude chvíli trvat. Zkusím na malinko zrychlit. Hotovo. Tak, teď bychom měli mít dostatečný množství paliva na návrat zpátky k kerbinu. Se Sandstormem tady budeme mít ještě hodně práce, takže posádku ještě probouzet nebudu. Každopádně sem budeme posílat tuhletu relay stage, takže vyměníme vlastně jeden kus za druhý kus. Samozřejmě sem pošleme i další důležité věci, které Cruiser potřebuje, což je třeba nějaký prostor pro ukládání materiálu a tak podobně. Budeme sem k němu posílat ještě další věci, jako třeba těžební loď na doplňování paliva. Bude toho docela dost, co tady budeme dělat, a to uvidíte v příštím díle. Já vám děkuju za shlídnutí. Děkuju vám i za komentáře, který můžete napsat. Budu za ně 100% rád. Jinak vítám zase další nový odběratele. Čau. A uvidíme se zase u dalšího dílu, tentokrát zase v neděli. A mějte se krásně, užívejte si života celého týdne. Ahoj.